jestli nevíš, co dělat v létě a miluješ dobrou muziku. Na frištáckém malém světě v srpnu předvede se publiku. 21. třeba mucha, MERS či povodí ohře. Tak jestli ještě nemáš ducha, i 22. bude dobře. To pódium rozzáří, třeba katarzia, letní kapela, hluchý dovrat nebo září. Vaše těla rozpálí se do běla. Tak jestli nevíš, co v létě a miluješ muziku, na frištáckém malém světě i návratníček předvede se publiku. I návratníček představí se publiku.